Kaktusku z lidí, to jsem Jakub, ta 13CZ a doufám, že dneska všichni máte dobrý den, protože toto mě dneska úplně zlepšilo den, dneska mám strašnou radost a nemohla jsem se dočkat, až dojdu domů. Takže Scott na nás teďka vybalil strašně moc věcí, strašně moc informací a strašně moc úplně nových věcí, něco, co bychom vůbec nečekali. A všechno v jeden den, rychle za sebou. Úplná bomba nečekaná. Takže toto je vlastně další zpravodajství ze Scott Games. Já vím, trošku jsem se, jakoby se od toho oddálil a řekl jsem si, že to nebudu točit, ale tak musel jsem udělat tuto výjimku. Takže dobře, začneme prvně tady tou knihou. Takže určitě všichni víte, že vyšla kniha Five Nights at Freddy's Silver Eyes. A teďka koncem tohoto měsíce Scott plánuje vydat novou knížku s názvem The Twisted Ones. A pak tady máme jednoho z té knihy. Bohužel jich bylo víc, tak jsem je nemohl najít, tak jsem musel bohužel zajít do FNAF archivu. Tady máme všechny. Tady máme The Twisted Freddy, The Twisted Bunny a toto vypadá, toto je asi nový charakter The Twisted Wolf. Určitě bude mít jiný jméno, ale prozatím mu budeme říkat The Twisted Wolf. Takže, co bychom k ním řekli? Nemyslím si, že tady ty postavy někdy uvidíme v nějaké hře, protože vemte si, jak těžký by bylo jako toto nadizajnovat. Vemte si tady tu otvírací pusu, nebo já nevím, ty chlupy, jak tady vlajou, nebo ty sliny, jak mu stíkají, to musí být strašně těžký jako naeditovat. Takže moc si nemyslím teda, jako že bychom je někdy viděli ve hře. Takže tyto budou nové postavy v knize. A toto je úplně nová postava, kterou jsme nikdy neviděli. Možná někteří z vás si teďka říkají, že je to The Twisted Foxy. Ale není, protože toto není Foxy. A jak si můžete všimnout pozorně, tak vlastně jakoby půlka něho je jakoby normální vlk a půlka je jakoby animatronická. Vypadá to, jako by byl nějaký z půlky Nightmare. Takže možná, já nevím, možná bychom ho uviděli v nějaké nové hře, co Scott plánuje. Moc rád bych si to přečetl, ale bohužel nikde nemůžu sehnat i The Silver Eyes, takže pochybuju, že bych si přečetl The Twisted Ones. No, takže to by bylo k The Twisted Ones. Takže máme tady nový charakter a úplně nový postavy. Toto je úplně neuvěřitelný. Co toto je, ty vole? To je ještě horší než Nightmare. To vypadá jak, ty vole, nějaký alien, jak se mu ta huba otevírá. A Freddy tady se škrábe z nějakého pekla ven. No vlastně my ho máme tady. Takhle. A kreslila to, jestli to dobře přečtu, Ladyfish 71. Nevím, asi Scott ji požádal, aby něco pro něho namalovala. Ale teda je to velmi povedený, ty kresby. Fakt se mi to moc líbí. Takže dobře, už nebudu zdržovat a jdeme k dnešní hlavní tématice. Takže, když si zadáte fnafworld.com, tak víte, jak to vypadalo. Všichni jako z toho fnafworldu. Ale teďka ta stránka je úplně pryč. A jediný, co tady je, je toto. Jenom zelený oči ve tmě. Ale samozřejmě půjdeme se podívat tady na tento obrázek trošku blíž. Takže první věc, co asi každý z vás chce vědět, jestli je tam něco schovaného, něco tajného. Takže já tady lupnu bílou barvu a vidíte, že vůbec nic tady není. Prostě jenom ty oči. Takže, ale podle mě teďka toto podle mě je baby. Na 99% toto je baby. A vypadá tak nějak naštvaně nebo až unaveně. Takže proč si myslím, že toto je baby? Takže baby má 4 řasy na každém oku. Takže vidíte, že tady 1, 2, 3, 4. Tady taky 4. Potom ještě si myslím, že toto, je takový ten otvírací pancíř, co má mezi očima. Víte, co takový toto? Tady toto. A tady to takový vykouslý. A na druhé straně určitě to stejný.
Potom jsem si všiml ještě tady toho. Nevím, proč tak Scott dělá, jestli to nějak neumí pořádně ještě jako udělat, nebo... Všiml jsem si, že tady ta věc byla aj na Nightmare Fredbearovi. Jako měl na těch rukách. Takový to tmavě hnědý. Tak prostě on je takový kostičkovaný. No tak to je jedno. Potom tady ještě si můžeme všimnout, že tady vlastně jak je tady to krásně rovný, tak tady to není, tady to prostě jde a bum, tady je taková díra vlastně. Potom toto, vypadá to, že to je asi ten boční otevírací pancíř. Jinak nic zvláštního tady na tom asi tak není. Podle mě toto je určitě baby. Hele, vsadíme se, jestli toto nebude baby, tak já musím natočit parkour. Ne, dělám si prdel, ne. Prosím, Scotte, udělej z toho baby. Ne, prostě toto podle mě musí být baby. Akorát je trošku nějaká poničená, takže podle mě... Five Nights at Freddy's 6 je potvrzeno, že bude. Potom mě ještě přišlo takový zajímavý, je určitě toto už někteří z vás vyjou, ale když si otevřeme, to je jedno jestli FNAF World nebo Scott Games, tak prostě kliknete pravým na stránku a dáte proskoumat prvek. Otevře se vám tady toto. A tady máte jakoby odrážku head. Tak na to kliknete na tu šipku a rozevře se vám toto. A pokud to uděláte aj tady, a pořádně si pročtete všechno, co je v head. Jo, toto už můžu zavřít. Tak si všimnete, že vlastně je tam související text tady v tomhle. Ale já jsem se rozhodl, jsem si dal tu práci a sepsal jsem si ho takhle, jak má být. To modrý je Scott Games a zelený je FNAF World. Takže toto je ten text. You are crowding us. Be quiet. You can't tell us what to do anymore. Yes, I can. You will do everything that I tell you to do. We outnumber you. That doesn't matter, dummy. We found a way how to eject you. You would be lost without me. Haha, say goodbye to our friend. Takže v překladu toto znamená jako, že tisníš nás. Buď sticha. Nemůžeš nám už říkat, co máme dělat. Ano, můžu. A budeš dělat všechno, co ti řeknu, abys dělal. Vyřadili jsme tě. To je jedno, hlupáčku. Našli jsme cestu, jak tě katapultovat ven. Beze mě budeš ztracen. Aha, řekněte s Bohem našemu kamarádovi. Takže podle mě toto má reprezentovat jako komunikaci mezi Funtime animatroniky a Baby. Prostě, jak, když dohrajete, no určitě už to někteří víte, ale radši to řeknu. Když dohrajete prostě jako celý to, když dohrajete celý Custom Night, tak vlastně jakoby předposlední cutscenka je prostě, jak jdete už jakoby polomrtví v té kůži a vevnitř je vlastně ten Ennard. A jak víme, tak Ennard je vlastně, jakoby jsou to všichni animatronici vložení do jednoho. To byl plán, že oni se všichni dali skupnout do jednoho, potom vás stáhnout z kůže, převlečou se do vás, aby mohli jít ven a byli volní. To víme, to je fakt daný. Ale toto je podle mě, jak oni se snažijou zbavit baby. Nevím, jako proč by se jí chtěli zbavovat, když prostě baby podle mě jako zařídila tady tu svobodu jejich. Že prostě ona je jediná taková chytrá v Sister Location, mně přijde. Že všichni ti ostatní animatronici, oni jsou takový flagmoši, mně připadají, že jsou takový celkem hloupí. Ona je jediná taková chytrá. Takže jak jsme teďka viděli ten novej teaser s baby, tak podle mě to vůbec nemusí být jako už úplně baby, jak jsme ho znali. Možná to může být třeba, já nevím, jenom poničená hlava a zbytek jenom hromada drátů. Pokud teda jako to bude pokračování Sister Location
A tady ten text nám říká, že se té baby zbavili, že ji jakoby vyhodili ven z toho Enarda. Tak možná se nějak teďka přežívá někde, nebo já vůbec nevím. Nevím vůbec, co se jí mohlo stát, že je tak poničená. A vůbec, kdyby ji vypustili z toho Enarda ven, kde by vzala ty plastový svý kousky? Protože jak jsme se dívali, ona furt na sobě ten plast má, akorát poničený. Já nevím, toto je podle mě jenom takový slepý hádání, prostě to se dozvíme, až vyjde nová hra. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste si to užili, takže jo, uvidíme se u dalšího videa. Tak čus!